Koza. Pravo, bok. Pravo, bok. Čelem, zad. Můžu podržet? Já myslím, že to láká. Víš co, jenom jich toho to jenom pokračujeme. Pojďme, jsme vepředu. Opatrně! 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 Máme náskok! Hezky, pojď. Pojď, Heli. Opatrně, pojď. Super, pojď. Zabé, pojď. Parada, pojď, učíky, pojď. Pojď. Dáme se na počátku. Raz, dva, tři. A zmenšíme kroky, pánové. Jo, teď dáme malé rozličky. Pojď. Klid, pojď. Dobrý, pojď. Pojď, to dáš. Pojď, dobře, jdeš. Dobrý, pojď.
Dávej, děžuře, pojď. Dej tu ruce pryč, nevidíš, že jsi se nadechlej hrudník. Teď se trochu nadechlej. Dva, jedna, teď. Domíte, teď rituál. Jo? Nějak kolem 11 hodin už bych tam měla být. Vidím to tak na 3 hektary. Jo, včelka má, mi přijde pomoct. No tak, to bude super. Jo, tak dobře, tak se potkáme u takové té chýše. No, tam je vždycky, dáme kafe, pokecáme a já zase přijdu. No.
tři, čtyři. Kouše Armor koušeme i my, máme velké ambice, výhru a Armora rádi nejvíce. My vás všechny porazíme a Bartu tím potěšíme. Hej, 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 náš Armor ten je nej. Prostě proto, naděláme z vás risotto. Nejsme žádní koumáci, ale trošku trapáci. Všichni se až v ohni svalili.